Okej, okay, má to jináčí světla. Oh. A co tady tato diamantová výzbroj? Oh, no tak to je topovka, už to krásně funguje. Čusá se všem videjka, dneska je videjko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme tady novou mapu, která je opravdu luxusní. Nečekal bych nic takovýhleho, že bude někdy v Minecraftu. Fakt jako na féra jsem toho nečekal. Dneska se podíváme na mapu, která se jmenuje Crazy Car Tuning. A tahle ta mapa je o tom, že my budeme tady moc tuningovat, nebo tunit prostě, budeme moci tunit všechny možné auta, které jsou na této mapě. A budeme zároveň moc tunit i lodě, i letadla, snad i nějaký helikoptéry a motorky. Hele, vypadá to strašně luxusně, strašně moc se na to těším, protože nic takového bych v životě v Minecraftu nečekal, pokud teda nepočítáte samozřejmě mody. S modem bych to možná tak jako plus minus ještě čekal, ale když tohoto je normální prostě jenom mapa, ve kterých to prostě můžete dělat úplně cokoliv chcete bez modu, je to prostě super. Takže dneska se do toho vrhneme, doufám, že se vám bude velký líbit, pokud ho dáte like. A samozřejmě budu cát, když bude třeba například 800 lajků, bude to vážně úžasný. A my se jdeme do toho pořádně hodit, takže start the tutorial. OK, máme tady teda nějakou věcičku, jakože next step to continue, dáme pravým tlačítkem, oh, se to takhle portlo, OK, nice. Tady máme nahoře napsaný, že first you need to find some money, it is hidden all around the city, you can earn it by attending races. Jasně, takže na začátek si musíme získat nějaký peníze lidi, jo, máme tady nějaký prachy, paráda, což je celkem super a hlavně právě tyhle peníze právě budeme potom potřebovat na to, aby jsme za prvé mohli si koupit auto a mohli ho právě nějak tunit, takže to bude celkem zajímavý. Teď koukám, že máme v uvozovkách villagery, který v podstatě jakoby tady jako asi eventě s nima budeme obchodovat nějaký ty věci, ale vypadají superově ty krásy, jak jsou nakustomizovaný, to je super. OK, dáme next. Co to máme? This is the smallest track, training track, start the race by pressing start the race button at all press. Jasně. Máme v podstatě tady teďkom tady takový menší tutoriál v tom, že v podstatě on nám teďkom tady říká, že jak můžeme získat peníze. Peníze můžeme získat tím, že budeme prostě prohledávat město, za prvé, anebo pomocí tady nějakých závodů, že budeme prostě závodit buď s ostatníma hráčema, což v mém případě bohužel nejde, nemám kamarády, a za druhé, nebo to můžeme prostě teda jako sbírat, jakkoliv chceme. Takže asi takhle, tutoriál, everybody is step the starting line, after the countdown, jasně, blablabla, jasně, dej mi to teďkom tady ukazuje. Stop the race, yes, it ends when everybody has passed, the race has ended, jasně, tohle se mi ukáže. A hej, WTF, počkej, mě se ti prachy tanečko odebrali, WTF. Proč se mi odebrali ty prachy, co jsem tam předtím měl těch 40, hej, tam nějaký capek! Jaký mají dítě? OK, tady si potom můžeme teda jako to dát nějaký jako by to, nějaký různý jako závody, tady máme jako různý druhy, chápu, chápu v pohodě. Tady potom, jasně, now you can buy your first car from the car dealer. OK, tak počkej, tak si koupíme teda první auto. Budeme mít nějakého randomizera, počkej, tak toho kupujeme, ty kráso. Počkej, co to bude? Hodíme to něco, nebo... Vůbec teda jako, nevím, jak to mám udělat, now you can buy, you can spawn the car and drive around it. Upgrade car, počkej, tak dá jakoby ani ty auta jako, tady u tohohle se teda můžeme kupovat, chápu. Tady u tohohle potom můžeme upgradeovat, tady vidíte jako různý tuningy a všechno možný, ty krásou, bude vypadat to suprově, hej. A ty krásou, jsem na to zvědavý, jak svin, ty kráso. These all items are removable upgrades, you can upgrade, jasně, můžeme ty věci jakoby i to odebrat nebo i dát zase dál, tady potom dokonce můžeme upravovat i barvu toho auta, což je taky super ty kráso. Takže asi tak, a co teďkom tady máme teďko tady, these are some normal vehicles, blablabla, jasně, tady máme teda normální ty, normální normální vozidla, který můžeme používat evidentně na začátek. You can use the items on some of them to change the appearance. Some of them can be painted, but not at all, not at all. Jasně, počkej, když vezmeme tady ten randomizer a použijeme to na ně, tak jakoby my můžeme prej jakoby nějak jakoby upravit random, nebo já nevím. Jasně, čuš na to.
my se můžeme jakoby upravovat, víte to? Prostě ten tuning, ten jich random prostě jako na začátek. Taká kára, to s tím, to je hustý. OK, dáme zase next a that's all, have fun, paráda, takže to bylo všechno a máme na začátek teda takovýhle $3, chápu. Ve velký trhle mu tady stej nemáme, ale my si tady musíme sehnat teda nějaký první věci. Car dealer, sebereme si teda první auto. Naše první auto, ty kráso, já dám zároveň asi lidi nějaký time set 0, protože aha, nemám povolené cheaty. Mě vůbec tady nic není vidět. Dobrý, dal jsem si, že aby byl stále den a v podstatě teďko si teda musíme teda koupit nějaký auto. Takže, nebo počkej, když dáme randomizer, no počkej, to je randomizer, to počkej, to jsme si možná neměli kupovat, přemýšlím nad tím momentálně. Remove upgrade items, počkej, když zajdeme tady, normal car dealer, randomizer, spawn dear bike, jasně, normal car, spawn plane a spawn motorbike, jasně, a potom tady jsou třeba helikoptéry, fire truck tady dokonce je. Wow, to vypadá docela zajímavě. Jaká, já jsem teda degy, že jsem si koupil tenhle ten randomizer, který v podstatě já asi ani používat jakoby nebudu, no. To je pěkně na prd, abych se přiznal, ale počkej, tady jakoby hodně i aut je tady, takže je to docela hodně suprový, takovýhle, no, takový zajímavý auto tady je, pak je tady takovýhle auto, tohle jsou už jakoby jako upgradeovaný auto, jo, pozor na to. Tady taky jakoby další auto, tady je ta motorka, hej, vypadá to hodně zajímavě, ty krása, můžu si vzít tady to auto? Hej, díky moc, tak mám svoje vlastní auto, hej, ty kráso. Už mám první auto, jsem mohu ukrat. Jako, mě to osobně teda jako nevadí, já jsem si jako sebral svoje auto, hej, to je nějaká holka dokonce. Nějaký chlapík tady, musíme zaprvé sehnat nějaký auto, ne auto, auto to ne. Zaprvé musíme sehnat nějaký peníze. Protože když nemáme peníze, jo, tak mám tady jídlo, jasně. Když nebudeme mít ty peníze, tak jsme totálně v řiti, protože jako, co dál? Dál už bychom jako nemohli dělat vůbec nic. A já vůbec třeba jako nevím, kde ty peníze teďkom dáme, mám sehnat. Jestli třeba v těch barákách, nebo jako nevím, já prostě musím se mu tady jako kouknout, jestli tady prostě nejsou tady nějaký schovky, ve kterých bychom to prostě mohli nějak tady jako sehnat. Tady. A? Hele, víte, tady třeba máme mutáčko, tři jsme tam měli, počkej, nebudete třeba tady, tady máme, nějaký jídlo tam bylo, musím se prostě pokoukat, jestli náhodou tady nebudou někde ukrytý prostě nějaký prašulky, protože, kdo by se takhle nechtěl tady krát prašulky, hele, další tři, paráda, už máme 7, dosáhnout by mě zajímalo, kolik stojí potom ty další auta, my jsme tam věděli, že v podstatě jedno auto stálo tam $3, takže by mě celkem zajímalo, kolik stojí teda to další, ale počkej, jestli teda furt stejně jako jak to vypadá, tak by to tady máme nějaký save, další $3 tady máme, paráda. Takže pomalu, ale jistě se dostáváme k nějakým penězům, za což já jsem teda osobně celkem dost rád. Ale my jsme teďko mutáčko nahoře, jasně, takže musím mutáčko dolů. To půjde, tudy, ještě a už jsme teda konečně dole. Co tady ten chlapík, nazdar kámo? Zajímavý cápek. Ale dobré, hele, tak půjdeme teda teďkom teda koupit nějaký to auto, já jako samozřejmě nechci tady jezdit s nějakým použitým autem, no použitým, s nějakým autem tady, hele, what? Spawn tool crate, WTF, crazy car tuning, ohnivý prut, počkej, to je nějaký nový auto, nebo on nový, special car dealer, pozor, special car dealer, tady má už, to jsou nějaký speciální auta, jo. Takže pozor na to, teď já se zjistuje docela dost, když se tak to koukám. Spawn Runner R200, to je za celý stack, za 50, za 35, za 12, za 5. Zajímavý, a co je tady tohoto auto, je to vůbec nějaký auto nebo není? Ne, to není auto, ty kráso. Tak to je pěkně na prd, já jsem si třeba myslel, že tohoto bude třeba nějaký auto, který bych prostě mohl prostě na pera takhle použít a... Co je sakra tohle? Ten normální prostě klasický ty ten jenom nářadí, který si můžete prostě spavnout v nějakým, nevím, nějakým místě prostě, takže to se mi celkem nevydařilo, ale nevadí, počkej, chcete ještě nahoře? Oh! Tady jsou nějaký poťáky, lavička s vodou, ok, ale peníze, že by tady byly, no to ne. Co tady? Pečená brambora, safe, paráda. A nic víc, ale dobrý, aspoň nějaký prachy zase navíc máme. Tak, super, a no, kam teďko půjdem? Počkej, tady v tomto by mohl být taky safe. Máš, že jsou v tom truly. Dobře, to jsem třeba jako vůbec nečekal. Co tady, ten special car dealer zase další, dobře. Já bych si nejdřív spavnul asi to normální auto, lidi, to nejnormálnější auto, že to je taky to, zrezivělý auto.
Já si spavnu prostě to normální auto, já bych si chtěl udělat tím stylu, že si ho vždycky koupíme a upgradeujeme nějak hezky, upravíme si ho a bude to zajímavý. Takže hele, spawn normal car, takže paráda, máme teda normální auto, to je takovýhle. Prostě takovej kombík v podstatě, nic víc, jako nic, co by jako prostě bylo nějaký superový. Upgrade car, my si můžeme teda upgradeovat auto. Tím, že si tady prostě sebereme různé věci a potom to prostě jako na to dáme, že jo. Takže tohle, pak si můžeme koupit, že jo, tohleto, ještě si můžeme koupit tire upgrade. Ale ten si kupat už nemůžeme, protože na to teďko nemáme peníze. Takže hele, jak to teda uděláme? Abych se přiznal, tak vůbec nevím třeba, jak to máme takhle upgradeovat, jestli třeba tady. Nazdar. Normal car, to je taky ty dealer, ty kráso, tak třeba tady u toho? Stane se něco? Ne. WTF? Abych se přiznal, tak vůbec jako nevím, jakoby, jak to na to máte jakoby používat, nebo počkej, nemám teda takoby takhle na to nějak? Jakože víš, když v tom sedím, tak jako... Vůbec jako, nevím, jak to jakoby do toho auta dát, víte co, jak to myslím? Jak dát prostě ten upgrade do toho auta? A nebo je možný, že do tohohle auta to budu dát, ty upgrady nejdou, i když to mi přijde celkem jakový, jakoby zvláštní, proč by to spawn tire track, jo. Proč by jako do tohohle auta to třeba nešlo, se zrovna říkám, nebo si, hej, tak koupíme si třeba ještě to special, od toho special car dealera, že by to třeba mohlo být jako fakt o tom, že prostě tady tohoto auto nejde upgradeovat, jo, jako já na féra vůbec jako nevím. Je to třeba možný? Je to možný? Já vím, že třeba tohoto auto to my nemáme. Co tady toto je? To je to naše nebo není? Myslím si, že možná to je to naše auto, ale teďko si jako říkáme, jestli to taky nebo není. Hele, co tady, jestli mám nějaký kola, potřebujeme nějaký další prachy, hej. Toto je hodně špatný, nemáme žádný peníze. Tady taky nic není. Do háje. Co tady v tom, tady by taky mohl být? Hele, $1. Diamantová výzbroj. A vystužená výzbroj. Já si ale myslím, že by to mělo fungovat. A štve mě to, že to nefunguje, boha. Hledi, trošku jsem tady teda proskoumal teda město, protože tady teda fakt no, trošičku v tom mám jako chaos tady. Ale další dolar, paráda. Po jednom dolaru to tady sbírám. Ale dneska si teda ještě koupíme teda tady nějaký to, nějaký lepší teda auto. Tady item dealer dokonce, tady máte nějaký ty itemy. Special car dealer. Koupíme si nějaký lepší auto, třeba za to 5, za těch 5 si koupíme teda nějaký teda lepší auto a doufám v to, že konečně ho můžeme upgradeovat, jestli ho nemůžeme taky upgradeovat nějak, tak mi to teda na féra fakt naštve. Takže asi tak, ale jdeme na to, můžu to spavnout, spawn derpy, počkej, tak tady to asi spavnout nemůžem, můžu spavnout možná, what the fuck? Jo, tady už to jde, já nevím, co to prostě tady blblo, hej, blblý, tak to spavnem. A teď jsem na féra zvědavej, počkej, jak to teda ale mám do toho dát ty kráso? Na féra, jak mám do toho dát ty upgrady? Tohoto auto jsme viděli tam vepředu, jo? Když už to toto auto taky je upgradeovaný, to je to klasický, to je to normální. Tak to mám třeba hodit na to, diamantová zbroj? Tak to mi vysvětlete. Pozor, už to máme, máme upgrade, yes! OK, počkej, takže má to teda lepší vejfuk. OK, light upgrade. OK, má to jináčí světla. Oh. A co tady tato diamantová výzbroj? Oh, no tak to je topovka, už to krásně funguje. A co je vystužená výzbroj? Že vypadá úplně jinak, ale ne, tam to jsme měli, tak to vypadalo hezčejc, abych se přiznal. A když dám randomizer, počkej. Ten mi na tom moc nefunguje teda, abych se přiznal, a nevadí. Tak počkej, tak si upgradeujeme teda aspoň tohleto auto, vy se ho nějak vytuníme, ne? Special car, paint dealer, ha! Chci si koupit nějakou hezkou barvu na to, tohoto jsme tam teda měli, a tohoto je to, rezavý, to se mi moc nelíbí, tuhletu ohnivou, to se mi celkem líbila, pak je takováhle ještě rainbow, jasně. Já si vezmu asi tady tuhletu, tu ohnivou, ta ohnivá se mi na féra dost líbila. Takže tu si tam na to určitě dáme. A tady máme nějaký ty upgradey. Takže upgrade dealer, light upgrade jsme tam dávali, exhaust upgrade jsme dávali, tire upgrade. Chceme tam lepší kola. Počkej, mě ještě zajímá, mě ještě napadlo. Počkej, my máme tohleto auto, to je tohleto? Ne, to je úplně jinačí, jasně. Jako, mě by zajímalo, jako kolik jako různých variantů třeba těch upgradeů jako tam na tom je, víte co? Když si vezmeme třeba, no, exhaust upgrade dávat nebudem, na ty kola, ten spoiler, ten bych určitě chtěl, ten si dáme.
Ten bude dobrý a ten předek, ten si můžeme taky krásně upgradeovat. Bohužel teda ty kola nemá, ty nám nevyzbylo, ale tak nevadí, hele, schválně. To je motor. Oh, paráda. Nice, máme teďkové předu parádně motor a spoiler, ten bude zadu. Yes. Yes, lidi. Čuč. Nice, tak tohle se mi hodně líbí, jako mě, já jako malej jsem hrozně moc rád. Ne, že jako tunil, ale když si to tak vezmeme, že já jsem v podstatě jako malej hrál hrozně moc Need for Speedy, tak... Ježišmá, to jsem nechtěl, tak já jsem tam jako hodně rád tunil. To je na fér a musím se přiznat, to se mi vždycky hrozně líbilo. Wow, ale vypadá to jako docela i zajímavé, že prostě vy kam se podíváte, tak ty kola se dokonce i hejbou, jo. Což je docela dost hustý. Vypadá to fakt dobře, musím říct, že ta minihra, ta mapa je hodně dobře propracovaná. Wow. Musím říct, že tohle se mi docela dost líbí, takhle ta mapa. Hodně se mi to líbí. Wow. Takže takhle jsme si v podstatě upgradeovali auto. To je ještě ten kouř, to je z toho vejfuku, hej, to hustý. Takhle jsme si teda upgradeovali auto. A lidi, já si myslím, že bychom teoreticky jako mohli dneska jakoby i skončit, že v podstatě jsme asi jako prošli v podstatě touto mapou, jakoby jak plus minus jako se tady upgradeuje. A pokud byste měli zájem, tak bych natočil ještě jedno videjko, ve kterém bychom už teda měli více peněz a mohli bychom si teda upgradeovat víc nějaký jiný auta. I helikoptéru bych třeba zkusil tady a všechno možný, zkusil bych to tady strašně moc, co tady všechno je, tak bychom prostě zkusili v dalším videjku a bylo by to opravdu naplněný videjko všem možným, takže asi tak. Pokud chcete další videjko z té mapy, tak nezapomeňte hodit like, čuž na tu moji káru, ty kráso. Hej, ta se mi líbí, ty kráso, ta je hustá. Je to parádní, je to fakt parádní, líbí se mi to jak sviň. Takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like a pokud chcete další díl z té mapy, jak jsem říkal, už je tam hoďte ten like a uvidíme se někdy příště. Tak když tak zatím, čus.